Pan Odvárka tady je, tak dobrý večer. Vy jste genderově jasný? Tak. Prosím vás, tohle je taková situace, v Praze by se vám mohla stát hravě taky, v Brně taky, možná i v Ostravě. A zdá se mi to výborný. To je takový pražský motiv, jak ven. Tohle znám důvěrně. A jak tak jako jezdí dopředu, dozadu, bez hlavě, to taky dělám. A teď přeměřuje. Teď si to... Jo, to znám taky. Takže to nevychází prostě, ale stejně to zkusím, kdyby se to nějak... No, ne to, ne. To je jenom takový běsnění. A teď přijde geniální řešení, který by mě nenapadlo, ale jeho jo, a taky na to má jaksi. Takže přátelé, tohle je recept na Prahu, Brno, Ostravu. Kdybyste měli problém s parkováním, stačí to auto otlačit a takhle krásně odjedete. To by bylo všechno.